My se jmenujeme Studio Jan Plecháč a Henry Vilgus. Já jsem Honza, to je Henry. Naše studio se zabývá tvorbou interiérů, designu a pak takových jakože artových instalací. Baví nás to, že právě můžeme přeskakovat z jednoho do druhého, takže naše práce není monotónní. Taky hodně experimentujeme, snažíme se pracovat s nejrůznějšíma materiálama nebo s novýma přístupama. Často v našich věcích hledáme příběhy. Byť je to o chlup těžší, než jenom něco vlastně tvarovat, než jenom dělat hezké věci, tak my zatím hledáme vždycky příběh. Na artových instalacích nás baví určitá svoboda. Snažíme se pracovat s emocema, vtáhnout diváka do toho víc než jenom vizuálně. Přijde nám to fajn to v průběhu té akce vždycky pak pozorovat, jak na to lidi reagují, jak se tím baví. My sami se tím bavíme. Návštěvníci vlastně tu instalaci často ovlivňují, nebo jsou jim třeba spoluautory, že se do toho zapojují. Takže v průběhu vlastně té výstavy je takový živý organismus. U instalace pro Nespresso jsme chtěli nějakým způsobem fyzicky vyjádřit to, že v té kapsli se uchová to nejlepší kafe v té nejvyšší kvalitě a ještě se tam uchová hlavně to aroma, což je úplně nejdůležitější, to je alfa omega, proč se to vůbec dává do těch kapslí. A ten tvar toho kafe vychází právě z toho, že všechno kafe na tom trhu by se rádo dostalo do té kapsle, ale jenom opravdu to nejlepší, jenom ten vrcholek se tam má to právo být v té kapsli. Celá ta instalace je vlastně v bílém čistém prostředí, hora kafe, která směřuje vlastně do té malé kapsličky. Je tam prostě 500 kg kafe, který se hrne do té malé kapsle. A rádo by tam bylo.